Dámy a pánové, děvčata a kluci, manažerky a manažeři, vítejte v Dálviči. Dnes uvidíte střet filozofií. Která je lepší? Vyvážená nebo drastická? Dnes, po několika letech hádek, se to rozhodne v ringu. Budou padat pěsti, facky a možná i kopy do cholostivých partií. V levém bílém rohu je vyzývatel. Legenda československé football manažer scény. Ale taky legenda mnoha klubu, kde působil. Muž jenž tvrdí, že vyváženost je odpověď úplně na vše. Člověk jenž mnohé inspiroval. Udějte pro něj trochu kravál. Milda Průměra. V pravém tmavém rohu je místní šampion, který tvrdí, že odpovědem na vše jsou klíčové atributy. Legenda Michalovcí, muž jen svými návody pomohl spoustě lidí. A taky člověk, co tvrdí, že o football manažeru ví skoro vše, i když to není pravda. Udějte pro ně nějaký kravál. Sagi, pohádka. Pánové, chci vidět férový boj. Žádné údery pod pás ani do choulostivých míst. Ať vyhraje ten lepší. Střed filozofií právě začíná. A gong zazněl, zápas začal a vypadá to, že v prvním kole bude aktivnější Milda. Vidíme tady první pokus o ránu, které je síla 9 gólů v první sezóně, 3 asistencí a průměrného hodnocení 6,82. Saky vypadá, že se z rány velice rychle zpamatoval, ale míří k rohu, kde se asi bude bránit. Druhá rána Mildy. Tá má sílu 12 gólů, 6 asistencí a 6,88 průměrného hodnocení. Saki už je v rohu, brání se, má ruce před sebou, snaží se vyhnout. Další rána, ta má opravdu silná, 13 gólů, 4 asistence a 6,98. Stále se bojuje, Saki se brání v rohu a pozor, gong. A máme tady konec prvního kola a vypadá to, že rozhodčí připisují spoustu a spoustu bodů Mildovi Průměrákovi. Uvidíme, jaké bude druhé kolo. A gong zazněl a máme tady druhé kolo. Vypadá to, že v tom se bude mnohem aktivnější Sagi Pohádka. První obrovská masivní rána za 16 gólů a průměrné hodnocení 6,74. A vypadá to, že Milda utíká rohu ringu a tam se bude statečně bránit. Druhá rána, ale nic moc, tady se Sagi mohl více předvést. Za 10 gólů a průměrné hodnocení 6,63 a Milda se brání a doufá, že co nejdřív bude konec tohle z toho kola. Další rána a to prosím vás byla facka. Sagi dává facku Mildovi za 8 gólů 6,68 a Milda se mu teď vysmívá do páře a vypadá to, že tady máme konečný gong, konec druhého kola a řekl bych, že v tuhle chvíli je to docela remíza, jak koukám na rozhodčí. Oba dva hráči, 34 gólů, podobném počtu zápasů a rozhodne teda třetí kolo. A máme tady třetí závěrečné kolo z toho souboje filozofií. Vypadá to, že Sagi se snaží být aktivnější, ale další facka a to vypadá, že to Mildu pouze rozčílilo. Je to ze 109 zápasů pouze 10 gólů, většina z nich těch zápasů je z střídačky a tady Milda Průměrák dává jednu ránu za druhou. Sagi jde na kolena, to se má trošičku rána pod pás, když Sagi měl jedno koleno na zemi a je tak odpočítávání. 3, 2, 1, Sagi už se nezvedá a máme tady konec, vážení dámy a pánové, tohle z toho souboje filozofií.
Vítězem se stává Milda v průměrách. Myslím si, že za ten tvrdý souboj si oba dva zaslouží dát odběry na své kanály, like tomu videu, okomentovat toto video a ještě bude závěrečné slovo normálního Sagiho. Ještě mám na srdci asi dvě věci, chtěl bych poděkovat Mildovi, že mi poskytl jedno ze svých krátkých videí. Děkuju, Mildo. Doufám, že jsem tě v tomto videu nějak urazil. Je to myšleno samozřejmě celá ta věc myšlená ze strany. Samozřejmě nějaké to porovnávání těch hráčů atributů, porovnávali jsme útočníka, kde to je takové, že oba dva měli stejné technické nebo ty schopnosti dle editoru na 79, což je hvězda Varana Nation. To není Nation League, to je ten South, ta šestá nejvyšší anglická soutěž, kde je průměr kolem 75. My jsme oba dva měli být důležitými hráči až hvězdami. Co se týče Mildy, všechno na desíti, tady to vidíte po třech sezónách, kdy mu to trošku kleslo. Mně, no, když si to, se tady ještě rychlosti najdu, tak mám atributy vlastně všechny důležité na 15, některé pouze na jednem. U fyzických jsem, je důležité vlastně u toho typu hráče, kterého jsem si vybral, koncový hráč, je důležité pouze zrychlení, ale já jsem toho hráče nechtěl fyzicky nijak v tou fyzičkou nijak omezovat, takže jsem tam dal nějaké průměrné hodnoty, které si myslím, že by byly v pořádku. Rozhodně takovou z toho hráče bych jsem si já asi nevzal. Přece jenom spoustu hodnot má na úrovni 1, jasně, na co má útočník obrané zákroky, ničemu. Ale prostě hod, takhle to vyšlo. A můžu pogratulovat pouze Mildovi k vítězství v tenhle filozofickém souboji. Do budoucna chci zkusit vytvořit celé týmy, trochu ale s více vyrovnanými těma rozstylama, aby tam bylo 14 a 1, původně tam bylo 15. Za ty tři sezóny se to zmenšilo, taky jsem nastavil ten věk 27 let na začátku, aby to bylo co, aby moc neklesaly ty atributy, původně jsem tam chtěl dát naše datumy narození, ale pak jsem si to raději rozmyslel, protože obě dvěma už je nám, mě bude za 30, Mildovi už je přes 30, pokud si nepamatuju dobře, takže jsem tam raději dal falešné datumy narození. No nic, to už bude všechno, doufám, že jsem vás pobavil, dejte like, dejte odběr, samozřejmě i na Mildu v kanál, jestli ještě nemáte, okomentujte tohle video, co si o tom myslíte, a uvidíme se příště. Parto, čau.